Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze série Funko Pop figurek. Minule jsme se bavili o tom, že jsem si jich za poslední dobu celkem dost pořídil. Tady jsou. Nejsou to teda všechny. Některý jsou poschovávaný ještě v té poličce, protože ta polička je poměrně malá a těch figurek už je celkem dost, takže se tam úplně všechny nevejdou. Nicméně všech se ve videích dočkáte, nemusíte se bát, že byste o nějakou přišli. Pokud jste některou z těch hodnocených ještě neviděli, tak určitě se podívejte do tohohle seznamu a tam právě všechny popky, které už jsem recenzoval, najdete. Z těchto těch nových tady můžete vidět, já už vám to prozradím, Remuse Lupina, Draka Malfoje z té nejnovější série s tím pavoukem vlastně na obličeji, Nymphadoru Tonksovou, kterou jsem strašně moc chtěl a která je pozor exkluzivní, rovněž exkluzivní Naginy z Fantastických zvířat a mezi nimi úžasný, nádherný Fox. Ale o nich až příště. Dneska máme totiž na programu tyhle ty tři slíbené figurky. Jdeme na ně. Jsem si to tady tak blbě uspořádal, protože já chci vlastně začít ne Ronem, ale Hermionou. Hermiona Grangerová s obracečem času. Hermiona, nebo ve správným anglickém originále Hermione Granger, je úžasná figurka. Tak krom té nejnovější se mi tahleta vlastně líbila jako jediná. Proto jsem moc rád, že jsem si ji mohl pořídit. My se na ní za chviličku podíváme, aby jsme opravdu viděli všechny ty detaily. Ale teď z jaký je série? Vidíme tady Harryho s pobertovým plánkem, Hermionu a Rona s prašivkou, kterého si za malou chvilku také zhodnotíme, Remuse Lupina, který už je v mé sbírce, to samý Peter Pettigrew a Lenka Selby hlavou, a taky je tady Ginny Weasleyová. Hermiona měla původně být moudrým kloboukem zařazena do Havra Spáru, jenomže se to odehrálo tak jako u Harryho, kdy moudrý klobouk se rozmýšlel, že by měl jít do Zmiozelu a Harry řekl, ne Zmiozel. Jo, tak něco podobného řekla v podstatě i Hermiona a moudrý klobouk jí poslal do Nebelvíru. Velkou zajímavostí je, že ona jediná z té hlavní trojce po skončení bitvy v Bradavicích dokončila Bradavickou školu čar a kouzel. A v budoucnu měla velmi vysoké postavení na ministerstvu kouzel. S Ronem Weasleym má dvě děti, a to Huga a Rose. Figurka Hermiony vypadá naprosto fantasticky. Moc se mi líbí, jak má dokreslený ty tvářičky, na nich má tu jizvu, kterou opravdu ve filmu měla. Je to figurka z Harryho Pottera a vězně z Azkabanu. Je dokonale oblečená, nevím, jestli to úplně uvidíte, ale na pravý nohavici má dokonce i to bláto, že má prostě zašpiněný ty kalhoty, což je naprosto dokonalý. Nemá teda zašpiněný boty, což by se dalo očekávat, když už jsou jako zašpiněný kalhoty, tak budou zašpiněný i boty. Ale to vůbec nevadí. Obvázanou ruku, obraceč času na krku, prostě neskutečná figurka, jo, ona má zašpiněnou i tu mikinu. Ja, levej rukav. Prostě naprosto skvělý. Opravdu úžasná figurka a můžu říct, že jedna z nejlepších Hermion z celé série Funko Pop figurek. Další zajímavostí, kterou jsem si vybral, je to, že Hermionin patron je Vidra. Vidra je totiž jednak oblíbené zvíře autorky J.K. Rowlingové, podle který je vlastně Hermiona i napsaná. Patron je Vidra, která je z čeledi lasicovitých. A to je v anglickém originále Weasel. No a Jack Russell Terrier je naopak patron Rona Weasleyho. Jack Russell Terrier je pes. No a Jack Russell Terrier se používal k lovu vider, takže i tímhle způsobem jsou propojeni Ron s Hermionou. Pojďme si teda ukázat Rona. Ronald Bilius Weasley s číslem 44. Ronů existuje, zásadně ze spoda, existuje samozřejmě velká spousta figurek. Zatím je to ale jedinej v mý sbírce, jedinej Ron Weasley. Já mám pocit, že zatím, koho mám víckrát, tak je jenom Harry a Ginny Weasleyová. Tyhle ty mám víckrát. Ukážem si.
Ještě než půjdeme na figurku, ukážem si, z jaký je série, i když už to všichni víme, protože je z úplně té samé série, jako je Hermiona. Nicméně nechám vám to tady a řeknu vám k tomu pár zajímavostí. Ron, ačkoliv je lenoch, tak miluje fanfrpál, jeho oblíbený tým jsou kadlejští kanoníři, za které hraje Viktor Krum, což je zároveň i jeho oblíbený chytač, hraje šachy a rád by jednou v životě uspěl. Má velký strach z pavouků, což všichni víme, ale proč? Protože když byl malej, tak Fred a George, velký vtipálci, jeho oblíbenou hračku proměnili na pavouka. Od té doby se u něj objevila arachnofobie. A tady už je figurka. Opět vidíme jakési škrábance na tváři, krysu prašivku v náručí. Ta teda není úplně detailně udělaná, ale je to naprosto super. Podívejte se na figurku a schválně, jestli si vzpomínáte, kdy ve filmu cvičili kouzlo Ridiculous, kdy na Bubákovi měli zkoušet vlastně přeměnit ho v něco srandovního, tak ve filmu se Ronův Bubák, tedy pavouk, pod vlivem kouzla Ridiculous ocitne na kolečkových bruslích. V knize je to jinak. V knize, když Ron řekne zaklínadlo Ridiculous, tak mu ty nohy přímo usekne. Do filmu by to bylo asi trošku brutální. Po skončení celé ságy Harryho Pottera, vlastně po tom, co skončí bitva v Bradavicích, tak Ron pomůže nebo pomáhá nějakou dobu svýmu bráchovi Georgeovi v kouzelnických kratochvílích, a to místo vlastně Freda, protože Fred zemřel, zatímco George teda vede dál ten obchod. Později se ale stane bystrozorem na ministerstvu kouzel společně s Harry Potterem. Tady teda jako figurka nemá hůlku, ale i k hůlce, jeho hůlce se váže zajímavost, že on ji vlastně podědil po tom, co si zlomil tu svoji, tak podědil v druhém díle v tajemné komnatě hůlku po svým bráchovi Charliem. A teď půjdeme na poslední dnešní figurku. Z celý ságy Harryho Pottera asi nejdiskutovanější postava, Severus Snape. Nevypadá třeba až tak úplně nejlíp jako tyhle ty dvě předchozí, ale i tak můžu říct, že se mi hrozně líbí a že se mi líbí hlavně proto, že je to vlastně ten Severus Snape, protože Snape je jedna z mých velmi, velmi oblíbených postav. Ten má číslo 05, takže je z jiný série, pojďme si ukázat, z jaký. Číslo 01 Harry Potter, Ron Weasley 2, 3 Hermiona Grangerová, 4 Albus Brumbál, pak je Snape, Voldemort, kterýho už jsme viděli, a Rubeus Hagrid. Severus Snape je mocným kouzelníkem, který si tvoří i vlastní kouzla, například Sectus Sempra, Vultera Sanctum, Levicorpus. Levicorpus je hodně používaný kouzlo třeba v počítačových hrách. Pokud jste někdo hrál Harry Potter a Fénixův řád, tak tam se Levicorpus hodně využívá, a nebo v Princi dvojí krve. Víc o něm. Severus Snape taky dokonale ovládá nitrospit, nitrobranu, létání a je mistr lektvarů. Proč si říká princ dvojí krve? Protože je syn Mudly, jeho táta byl opilec a tyran, a čarodějky. Kvůli svému otci ale Severus Snape Mudly nesnáší, což byl vlastně také jeden z důvodů, proč se tenkrát přidal na stranu Lorda Voldemorta. Na škole mezi jeho nejlepší kamarády patřili Evan Rozier a Bellatrix Lestrangeová, později i Lucius Malfoy, ale ten byl už o něco starší. Když Severus Snape na školu nastoupil, tak Lucius Malfoy už byl prefektem. A teď poslední dvě zajímavosti. Hrozně rád mám scénu, kdy Umbridgeová mučí vlastně Harryho Pottera ve svém kabinetu a přijde tam Severus Snape a Harry mu říká: má ticho šlápka tam, co je to schované. Severus Snape se strašně tváří, jakože vůbec netuší, o co jde, ale přitom to byl právě on, kdo poslal potom celý Fénixův řád Alastora Moodyho, Tonksovou a všechny, kdo tam vlastně přišli bojovat, včetně Siriusa Blacka, on jim dal to echo a poslal je na ministerstvo. Severus Snape. Nebudu moc spoilerovat to, co všechno vlastně Snape udělal, to si přečtěte v knížce, dozvíte se to samozřejmě až úplně na konci Relikví smrti, nebo to znáte i z filmu, ale v knížce je to určitě daleko líp popsaný a myslím si, že z toho daleko víc pochopíte podstatu jeho postavy. Kromě toho ještě malinko teda zmíním, že to byl právě Severus Snape, kdo vytvořil kopii meče Godrika Nebelvíra. Pro dnešek máme opět hotovo. Já vám moc krát děkuju, že jste se dodívali až sem a budu moc rád, když kliknete na odběr, like nebo mi sem napíšete nějaký pěkný komentář, protože to mě povzbudí, abych natočil tyhle další figurky.
Dokonce mi můžete napsat, kterou z nich byste chtěli vidět v příštím videu. Já se podle toho zařídím. Mějte se pěkně a čau.